jednou chtěl bych jít, chci se smát a být, tam, kde je můj. Podle Lukáše. Pane Ježíše, a máme s ním prožívat tento pozemský život v každém okamžiku. Je to svíce po dětí, co večer svíce přesný, které dostává večku. A zapojí se opět od paškálu, svíce velikonoční, která připomíná Ježíše Krista jako světlo světa. Jako život, který na smrti zvítězí. A tady my jsme dětmi, ale dětmi světla, pravdy a života. Takže tomto životu s Kristem chceme vyhlásit o fotově křesťanského vyznání. Nyní tyto děti doprovázíte, aby měli plnou účast na slavení Eucharistie. Je to vzácná chvíle, za kterou jsme všichni vděční a oslovujeme našeho Boha, že je tak dobrý. Věříš do Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a život věčný? Tak věříme, tak věří církev a tuto víru vyznáváme a ona je naší slávou, v Kristu Ježíši našem Pánu. Amen. A sourozence, ať tě všichni poznávají a milují. Prosím, prosíme tě za radost, odvahu a vytrvalost, abychom svým dětem dávali příklad života podle Evangelia. Tvoje smrt zjistujeme, tvé vzkříšení vyznáváme,
svým, ale celým životem, a tak došli do nebeského království. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Do kápání o krstě, co do přijímání, musíme stát do ústa. Vaše víra, vaše vyznání víry nemůže zůstat stejné za 10, 20 let jako dnes. A všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Pánu. Božího království, které na svět seslal Pán. Sbírat chci srdcem svým vychladlým. Ráj, až přijde čas, abych mohl snést tu krásu a ten žád, jímž je Bůh. Já jen jednou chtěl bych jít, chci se smát a